Ahoj, já jsem Marek Tod a vítám vás u nového videa. Minulé jsem ukazoval bezpečnostní chybu na seznamu z roku 2020, která umožňovala ukrást Session aktuálně přihlášeného uživatele. Historie se opakuje, a dnes budu popisovat, jak jsem začátkem tohoto roku našel nový způsob, jak Session ukrást. Co to bylo tentokrát? Dokázal jsem získat přístup do vašeho e-mailu a stačilo pouze to, abyste používali stránky seznamu. Další varianta zneužití mohla nastat, když jste byli přihlášeni a otevřeli odkaz, ve kterém byl můj skryt. Žádná další interakce od vás nebyla nutná. Kromě běžného přístupu bylo možné získat tzv. Persistent Email Access, tedy neomezený přístup do e-mailové schránky. Mohli jste si sice změnit heslo, změnit telefonní číslo pro dvoufázové ověření, doslova přeinstalovat celý svůj počítač, ale i tak se měl k vašemu e-mailu stále přístup. Proč je zabezpečený e-mail tak důležitý? E-mail používáme nejen pro běžnou komunikaci, ale také ho zadáváme u většiny webových aplikací. A bývá to naše záloha pro případy, kdy zapomeneme heslo. V situaci, kdy si heslo do nějaké služby nepamatujeme, tak pomocí e-mailu máme možnost si heslo obnovit. Útočník, který se do schránky nabourá, má pak mnoho možností. Může si přičíst veškerou vaši přijatou poštu, může odesílat e-maily pod vaší identitou, může využívat služeb spojených s daným účtem. Kromě toho ale může také získat přístup k dalším účtům, co používáte. Například PayPal, Coinbase, Dropbox. A to právě pomocí obnovení hesla přes e-mail. E-mailová schránka je tedy takový středobod webových aplikací. Stačí mít přístup do vašeho e-mailu a ráze může mít osoba přístup i do několika dalších služeb. Právě kvůli vysokému bezpečnostnímu riziku by měl být e-mail co nejlépe zabezpečený. E-mail na seznamu asi nemusím nějak blíže představovat, myslím si, že ho každý zná. Tady mám pouze nějaký blížší informace, že seznam zpravuje více než 33 milionů schránek a z toho přibližně 8 milionů schránek je aktivních. Abych vám více přiblížil, jak session na seznamu funguje, tak jsem si pro vás připravil jedno video. Nyní můžete tedy vidět, že se přihlašuju k e-mailovému účtu janveselý 6 zavináč seznam.cz a tento účet má nastavené dvoufázové ověření pro přihlášení. To abych vám demonstroval, že následující chování pro účty, co mají vše nastavené. Chtěl bych ale dodat, že chování session je stejné i pro uživatele, co dvoufázové ověření nemají. Tak nyní už jsem tedy přihlášený k e-mailu, a když si otevřu cookies v uh, developer tools, tak uživatelskou session jako takovou nám zajišťuje cookie s názvem DS. Talent ta cookie má v prohlížeči dlouhou platnost a má taky příznak HTTP only a secure. A především ta HTTP only je pro nás důležitá a ta nám zajišťuje to, že není možné jí jednoduše ukrást pomocí JavaScriptu, tedy pomocí cross scriptingu. Tady vidíte, že jsem na, používám IP adresu končící na 207 a cílem bude tedy demonstrovat, že pokud skopíruju DS uh, cookie a použiju ji zcela na jednom počítači, tak uh, zda dojde, k jakým chování tedy dojde. Tady vidíte, že mám úplně jinou IP adresu, používám i zcela jiný prohlížeč, tedy Firefox, používám i jiný operační systém a mám skopírovanou DS cookie. A nyní si pokusím tedy přidat tu DS cookie do, do prohlížeče. Tak, po přidání teda té, té DS kůvky došlo automaticky přihlášení bez znalosti hesla a uživatel na tom jiném zařízení může libovolně ovládat daný účet, může přistupovat ke všem e-mailům e a může používat naplno ten daný, tu danou e-mailovou schránku. Další vlastností uživatelské session na seznamu je její dlouhá platnost. Tady můžete vidět screenshot z dokumentace, Kdy pro DS cookie je nastavená platnost 2090, což znamená, že ta daná session má platnost dlouhých 6 let. Tady mám schrnutí pro session, tedy že uživatelskou session zajišťuje cookie s názvem DS. Session má opravdu dlouhou platnost a nedochází k ověřování IP adresy. Session hijacking. Session hijacking je typ útoku, při kterém útočník získá session oběti a je schopen používat její účet a to zcela bez znalosti přihlašovacích údajů. Útočník je v ten moment schopen vykonávat veškeré akce jako samotný uživatel, všechny změny až na ty, kdy je vyžadováno aktuální heslo uživatele, nastavení nového hesla nebo jiný. Způsobů, jak se dá ukrást uživatelská session přes webové aplikace, je mnoho. Většinou to je kombinace zranitelnosti cross-site scripting plus nějaká nechráněná session. Například cross-site scripting plus cookies. Těch příkladů budu ukazovat více. A tedy, že ukrást uživatelskou session je možný skrze tedy cookies, to znamená je tam chybějící atribut http-only a tím pádem je možný tu cookie přečíst pomocí javascriptu, tedy pomocí cross scriptingu. Dále uh, přes local storage nebo session storage, php info, uh, informační stránku, přes nějakou javascriptovou proměnou. Nebo uh, to může být přes nějakou chybnou konfiguraci u přihlášení, jako to bylo v předchozím videu. Dalším způsobem může být session v response body. A nyní se dostávám k základnímu bezpečnostnímu problému. A tím problémem bylo to, že seznam vypisoval session v response body. A vypisoval to u několika webových aplikací. Já jsem tedy nalezl čtyři. A většinu z nich používali, nebo používalo open source uh, projekt o Seznamu, používalo to, používali ImaJS, který měl, uh, který právě vypisoval tu session v to response body. Tady tedy vidíte, že se teda opravdu jedná o open source projekt a ImaJS se používá obecně na vícero webových aplikacích od Seznamu. Tady vidíte DS cookie v response pro sbazar. Tady to je pro sauto. Diskuze.seznam.cz a poslední bylo sReality, kde teda už se nepoužíval ten framework ImageJS, ale vypisovalo se to tam v apičku a bylo to tam jako base64. Takže mým cílem bylo najít cross-site scripting. <laughs> Takže můj scope byl vypadal nějak takhle, kdy teda jsem se snažil najít cross-site scripting zranitelnost na s bazaru, s auto, diskuze.seznam.cz a sreality.cz. Jak jsem postupoval? Při hledání cross-scripting zranitelnosti jsem testoval všechny webové aplikace, zkoušel jsem třeba diskuze na seznamu, v tomto případě se ale jedná o omezenou stránku s malým počtem uživatelských vstupů, takže šance na nalezení cross-scriptingu nebyla moc velká. Poměrně často jsem testoval i s ale tam jsem nemohl taky na nic narazit. Testoval jsem taky YesBazaar, na který jsem se dost zaměřoval, především z toho důvodu, že je tam mnoho uživatelských vstupů, takže mnoho možností pro nalezení cross scripting zranitelnosti. Zkoušel jsem tam všechno, co mě napadlo, vložení inzerátu, změna jména prodávajícího, vyhledávání, filtrování, ale nic z toho. O několik týdnů později jsem zkoušel testovat SBZR znovu, ale tentokrát v jiném prohlížeči. A alert. Ačkoliv jsem byl teda rád za ten alert, tak jsem tomu absolutně nerozuměl. K vyvolání alertu došlo při vložení cross-scripting payloadu do názvu inzerátů, a to jsem v minulosti rozhodně zkoušel. tak jsem si jako říkal, jak je to možný, jak je možné, že to najednou fungovalo, když to dřív nešlo. Že by, že by nějaká nová chyba, nebo že jsem to špatně otestoval. No, nic takovýho. Zásadní roli hrála skutečnost ta, že jsem vždy testoval S-Bazar v prohlížeči v defaultním nastavení. Zatímco ten alert uh, se zobrazil v prohlížeči z doplňky. A rozdíl byl v doplňku blokující reklamu. A tedy ano, pokud byl v prohlížeči nainstalovaný blokátor reklamy, tedy nějaký adblock, uBlock Origin nebo něco takového, tak došlo k zobrazení alertu. <laughs> Tady mám screenshoty, jak to tedy vypadalo, tedy že prohlížeč bez doplňku, tak ten payload obsahuje HTML entity, takže nedochází k interpretaci toho kódu, když to pokud je v prohlížeči nainstalovaný nějaký doplněk pro blokaci reklamy, tak tam vidíte, že opravdu ten cross scripting tam byl, se mohl vykonat. A Problémem bylo to, že Seznam má vlastní detekční řešení pro blokaci tedy reklamy a v moment, kdy je zjištěno, že se používá nějaký blokační doplněk, tak se nastaví cookie s názvem Plusny, s hodnotou 1 a reklama je uživatelům zobrazena jiným způsobem. A jakmile je teda tahle cookie nastavena, tak nejen, že se reklama zobrazuje jiným způsobem, tak i uložené hodnoty jsou odlišně interpretované a dochází, nebo docházelo ke zranitelnosti uh, cross -site scripting. Tady je screenshot z dokumentace, kde opravdu ten kusný kusný je tedy příznak detekující nějakou blokaci reklamy. Uh, Zranitelné vstupy na tom S bazaru byly Název inzerátu a jméno prodávajícího. A tedy, tedy uložením nějakého cross-scripting payloadu do těchto hodnot, tak došlo k vyvolání toho skriptu a tím pádem jednalo se o stored cross-scripting, protože tedy uživatel mohl vytvářet inzerát, uh, libovolný inzerát nebo si nastavit to jméno. K vykonání skriptu tak docházelo pouze při otevření detailu inzerátu i staženého inzerátu z prodeje. Pokud byl uložen skript v názvu inzerátu, který se zobrazuje v kategoriích nebo na hlavní stránce, tak k vyvolání toho uloženého kódu nedocházelo. Pouze, pouze na detailu toho inzerátu. Tady, tady vidíte tady, dva, dva ty, tady, ty dva vstupy, tedy název inzerátu a jméno prodávajícího. A takhle to vypadalo pak v prohlížeči, který používal nějaký blokátor reklamy. Kromě neošetřených těch dvou vstupů, byla na s další užitečná bezpečnostní chyba. Jednalo se o absenci bezpečnostní hlavičky Content Security Policy a útočník mohl tedy zapsat pouze script tagy v tom cross scripting payloadu a načíst celý exploit z externího z externí adresy. Mám pro vás videoukázku, jak to tedy v reálu vypadalo. Tady tedy mám nějaký cross-site scripting payload, ex odkazující se na externí URL, kterou jsem vložil do názvu prodávajícího, tedy ne, do názvu uživatele. Tam jsem načítal skript. Ten skript teda bude vyvolávat alert a bude brát hodnoty z nějaký teda ima, ima cache hodnoty, kde byly uložený celý celý cookies. Já jsem to tedy uložil, přenačetl a tady jako vidíte, že já používám prohlížeč, který nepoužívá blokátor reklamy. A když jsem na ten stejný profil přešel prohlížeč, který blokátor reklamy má, tak vidíte, že došlo k vyvolání alertu s celými cookies, včetně té důležité tedy DS cookie zajišťující tedy uživatelskou session. Útočník si tak mohl vytvářet větší množství inzerátů s cross scriptingem a tím si mohl zajistit umístění inzerátů na hlavní stránce, kde, kde, se zobrazují právě nové vytvořené nabídky od uživatelů. No a v těch mohl mít útočník vlastní skript, kterým by kradl uživatelskou session. Hezká zranitelnost, že? Ani omylem. To je příšernost tohle. To je opravdu odpornost. Jako vyžadovaný blokátor reklamy? Jako, jako vážně? Ta, ta limitace je příšerná. Reálně z tohohle jsem byl nešťastný. Já jsem nemohl spát. A proč vlastně jsem nebyl s tím spokojený? No, protože to má velmi nízkou úspěšnost u případního útoku. Když to jako jsem nad tím přemýšlel, tak kolik procent uživatelů může vlastně používat blokátor reklamy? Já jsem odhadnul, tak řekněme 20 uživatelů počítače, ale problémem je, že na mobilu se adblock nebo jiný blokátor reklamy nepoužívá. To znamená, že budu-li brát poměr používání počítače a telefonu, řekněme 50 na 50, tak to vychází, že Přibližně 10 všech uživatelů může používat AdBlock nebo jinou alternativu. Což při 8 milionech aktivních schránek to teda dělalo, že je 800 000 potenciálních obětí. Jenomže z toho vyplývá, že exploit, jakože 10 uživatelů, <laughs> Jako, jako vážně? Jako to znamená, že to je 10% úspěšnost, že exploit bude fungovat. A když to obrátím, to znamená, že v 90% nebude můj exploit fungovat. A to je ten důvod, proč jsem s tím nebyl spokojený. A a rozhodnu, o, v, v tuhle tu chvíli jsem se rozhodnul, že tuhle tu zranitelnost seznamu ještě nebudu reportovat a pokusím se najít ještě něco lepšího. Jen pro časovou orientaci, tak tuhle tu chybu jsem našel přibližně za, začátkem listopadu 2022. A dal jsem si deadline na konec roku, na konec roku, tedy 2022 a. Pokud by seznam do té doby opravil tu zranitelnost, tak by mě to ani moc netrápilo. Opravdu s tou zranitelností jsem vnitřně nějak nebyl spokojený. A 29. prosince jsem něco objevil. Narazil jsem na stránku s.auto.cz, je to tedy bannerová reklama, obsahující v parametru click true adresu, která se promítala, promítala, do URL v reklamě. Tedy takhle ten parametr click true a ten se promítal takhle do odkazů v té reklamě. Takhle to vypadalo z pohledu response, tedy request a response. A nyní vám ukážu, jak to celé fungovalo. Z parametrů kliktru jsem tedy odstranil celý ten odkaz, který vedl na to inzerované auto. A pokud se jedná o nějaký odkaz, tak první co mi napadne z oblasti cross-scriptingu, je vložení JavaScript .alert, což jsem zkusil i v tomto případě. Prvně jsem ale ověřil, jestli se to správně propsalo do, do Response, což se propsalo. A když jsem kliknul na odkaz, tak se zobrazil alert. V tomhle případě jsem tedy měl cross scripting, který vyžaduje interakci od uživatele, tedy musí kliknout na ten daný odkaz, což jsem úplně nechtěl. Takže jsem začal řešit, jak uh, tedy za, uzavřít ten, ten tag href, abych tam mohl vložit script tagy. A u script tagů tedy tam nedochází žádný inter, uh, interakce od uživatele, Prvně jsem zkontroloval, jestli se to správně propsalo, což se propsalo. Tak jsem to zkusil teda skopírovat a doslova jsem se modlil, aby to šlo. Vložil jsem a zobrazil se alert. Takže v, tom, v, tom, v ten, ten moment jsem věděl, nebo jsem měl reflektovaný cross-site scripting, který nevyžaduje žádnou uživatelskou interakci. Takhle jsem tedy nějak postupoval, že prvně teda v tom kliktru byl tedy odkaz na nějakou tu reklamu. Já jsem teda místo toho kliktru tam dopřidal script tagy a z celé té URL na bannerovou reklamu jsem odstranil všechny nadbyteční parametry. Ještě na konec toho skriptagu, tak jsem tam doplnil začátek HTML komentáře a to z toho důvodu, jak jste si mohli, možná mohl, mohli, všimnout v tom videu, tak ten alert se zobrazil opakovaně. Konkrétně čtyřikrát, a to z toho důvodu, že tam byly čtyři ty reklamy na to auto a čtyřikrát se to tedy propsalo k ním. A tím komentářem jsem tedy zakomentoval všechno, co je za tím skriptagem. Takže to, ten kód, ta response vypadala pak takto. Ohledně nějaké funkčnosti cross, cross uh, devices, tak to fungovalo na všech prohlížečích nebo ve všech prohlížečích a stejně i na telefonech. Uh, poslední důležitou věcí je content security policy hlavička a i v tomhle případě, podobně jak na S-Bazaru, tak i v tomhle případě ta hlavička chyběla. <laughs> Takže ty URL se dalo dopsat nebo se dalo odkazovat pouze na externí, uh, externí zdroj, takže útočník nemusel celý ten exploit psát do URL, pouze se odkázal na nějaký svůj externí soubor, který se tam taky vykonal. Takže tedy kombinací reflektovaný cross-scripting plus session v response body bylo možné dojít ke zranitelnosti session hijacking a tedy možnost krást uživatelskou session, pokud uživatel se nějakým způsobem dostal na tu, na tu URL. vypadal nějak následovně, kde teda prvně, ještě prvně jsem tedy o, na tom prvním řádku tam vidíte, že jsem o, zneviditelnil rámeček, který se tam stále zobrazoval, tedy to můžete vidět, takže já jsem ho o tom nechtěl mít, takže jsem ho skryl. A poté se vykonal tedy kód, že došlo k odeslání get requestu na S-auto. Včetně credentials, což znamená včetně cookies. Moment, kdy došlo k odpovědi, nebo když byl status 200 OK, tak já jsem získal, získal celou response. Z celé té response jsem si pouze vzal tu DS hodnotu. A tu jsem si pak poslal na, na svůj server, kterou jsem dále zpracoval. Pak o, tam vidíte Windows Location a Replace, to znamená, že po tom, co se tohle to vykonalo, tak já jsem tu oběť dál někam přesměroval. <kým> U exploitu ale nastal problém. Funkčnost totiž byla pouze 75 Problémem bylo automatické přihlášení a funkce některých prohlížečů. Uživatel totiž mohl být přihlášený ke svému e-mailu, tedy e-mail.cz, ale v moment, kdy přišel na sauto.cz, tak přihlášený nemusel být. A jelikož já jsem chtěl využít chyby, kdy se zobrazuje session v odpovědi, tak jsem potřeboval, aby byl uživatel vždy přihlášený i k tomu sautu. K automatickému přihlášování docházelo u prohlížečů především těch, které neblokují kuky z třetích strán. Což jsou prohlížeče jako Google Chrome, Edge a Opera. Dle statistik, tak ty, tyto prohlížeče používá v České republice právě přibližně 75% všech uživatelů. Tady je příklad, kde je to Google Chrome v inkognito režimu, který právě blokuje cookies z třetích strán. A tady já jsem přihlášený ke svému e-mailu, přišel jsem na S-Auto a tady vidíte, že nejsem přihlášený. Uživatel musel kliknout vpravo nahoře na přihlásit, jemu se zobrazilo, zobrazilo vyskakovací okno, kde se mu zobrazil účet, u kterého je přihlášený. A když na něj kliknul, tak byl automaticky přihlášený právě i k tomu s autu Nemusel zadávat žádný heslo, stačil ten jeden klik. Ale pro mě to bylo nevýhodné v tom, že automaticky přihlášený nebyl. Hmm. Takže teda týkalo se to, nebo fungovalo, automaticky přihlašování fungovalo pro Chromium-based prohlížeče, tedy Chrome, Edge nebo Opera. A pro ostatní tedy Safari, Firefox, Brave nebo Incognito Chrome, tak ty cookies blokují. A pro ně to tedy nefungovalo. Tak jsem se snažil tedy přejít na to, jak to tedy zvýšit tu funkčnost toho exploitu, aby to fungovalo, abych mohl, abych nějakým způsobem mohl uživatele přihlásit automaticky i u těch ostatních prohlížečů. Začal jsem tedy uh, se dívat, jaká komunikace probíhá při tom výběru toho uživatele když klikne na to přihlásit, když vybírá toho, toho již přihlášeného v tom vyskakovacím oknu. Tak jsem zjistil, že se tam posílá tahle URL a zjistil jsem, že pokud tuhle tu URL klasicky použiju jako v přesměrování, tak ten uživatel je automaticky přihlášený. Že ho dopřihlásím automaticky. A fungovalo to tedy následovně, Tady je, mám příklad video v Braveu, který teda defaultně blokuje cookies z třetích stran. Já tedy se tam pokusím teda přihlásit ke svýmu testovacímu účtu. Tak vidíte, že jsem přihlášený k e-mailu, kliknu na S-auto a přihlášený, nejsem. A tu URL, kterou jsem získal právě z té komunikace, která tam teda uh, je v tom vyskakovacím okně, tak uh, jiným použiju, použiju ji tedy v developer tools v konzoli, abych nasimuloval nějaký přesměrování, tak použiju tedy Windows Location Replace a dám teda tu url. A ta poslední url, tady return url, mi definuje, na jakou zpětnou adresu uh, má dojít k přesměrování. Tady vidíte, že došlo opět tedy, že jsem se dostal s auto a jsem automaticky přihlášený. Takže to byl tedy jeden. jeden uh, jeden nedostatek, který já jsem tady objevil, že bylo možné použít takhle ty adresy, abych uživatel automaticky přihlásil. Což jako samo o sobě nemělo nějaký větší význam, protože to, že byl přihlášený, mohl mi jako utýct nikam jinam, kam bych chtěl. Takže další věc, kterou já jsem musel vyřešit, bylo to, zda je možný v tom return URL tam vložit tu cross scriptingovou adresu, kterou já bych potřeboval. A samo osobně mě to tam v tom return url pustilo. Pustilo mi tam vložit libovolnou seznamáckou doménu se libovolnou cestou. Ale nastalo trošku komplikace, nebo teda prvně jsem zkusil vložit tu adresu, tu cross-site scripting uh, reflected adresu, uh, kterou jsem encodoval uh, formou tedy url uh, encoding. A když jsem ji tam takhle vložil, tak v konečném přesměrování se propsalo pouze první parametry, tedy parametr peer page 1. Což tím pádem nezafungovalo tak, jak jsem chtěl. A tak mě napadlo, že pokud nezafungoval teda jedno encodování, tak zkusím double encoding. A pro double encoding mám takový tip, doporučuji v burpu používat doplněk hackver Hackvertor, který enkoduje celou URL, když to řeknu v burpu, v když se to dá do encoderu, tak, tak burp enkoduje všechny znaky, které se tam vloží, což by ta URL byla strašně dlouhá, ale v tom HackVertoru tak tam se encodují pouze speciální znaky a krásně, krásně mi to pak jako vrátí kratší, kratší URL, kterou jsem mohl v tom exploitu použít. Takže jsem tady zkusil double encoding, vložil jsem to teda do té zpáteční URL, do té return URL a krásně se mi to propsalo i do té response a ve výsledku docházelo i ke správnému přesměrování. Takže tímhle s tím já jsem vyřešil to, že pokud uživatel nebyl přihlášený k s autu, tak já jsem ho automaticky přihlásil a pak zpětně vrátil uh, na tu reflektovanou, na tu adresu, kde byl reflected cross-site scripting, kde se vykonal ten kód pak z uh, uh, krádeží sešny. Takže tímhle tím způsobem jsem já zvýšil funkčnost celého exploitu ze 75% na 100%. A kromě toho jsem všem nepřihlášeným uživatelům uh, zobrazil přihlašovací formulář. A když ho vyplnili, tak Opět došlo k přesměrování na S-Auto lomeno bannerová reklama a opět došlo ke krádeži cookies, uh, cookies sešny. Takže Fungovalo to jak nepři, pro přihlášený uživatele, tak pro ty nepřihlášený. S touto zranitelností už jsem byl spokojený a proto jsem začal sepisovat report, který bych zaslal seznamu. Ve finálním reportu jsem ale nepopisoval pouze jednu chybu, ani dvě, ale rovnou tři vážné bezpečnostní zranitelnosti. Poslední zranitelnost by se dal nazvat jako Zero Click Session Hijacking a její závažnost bych ohodnotil jako kritikál. Jelikož se jednalo o vážnější chybu než ty předchozí, tak jsme se domluvili se seznamem, že nebudu zveřejňovat podrobnosti o tomto nálezu. Takže tady mám nějaký souhrn nalezených zranitelností, takže prvně se jednalo o stored cross-site scripting na sBazaru, Tady byl teda omezený na adblock plus session v response body. Druhá chyba byl tedy reflektovaný cross site scripting na s outu plus opět session v response body. A pak třetí zero click session hijacking. Stored cross site scripting na s bazaru. Špatně zde byly ošetřeny uživatelské vstupy, název interátu a jméno prodávajícího. A uživatel musel používat nějaký blokátor reklamy jako Adblock, Ublock Origin, aby došlo vůbec ke spuštění toho uloženého skriptu. Co se týká zneužití, tak útočník mohl opakovaně vytvářet větší množství inzerátů s cross-scriptingem ve jménu uživatele a tím způsobem mohl zaspamovat celou hlavní stránku na SBazaru. Tedy jakýkoliv inzerát, který byl na hlavní stránce, tak mohl obsahovat cross-scripting. A libovolný uživatel, libovolný navštěvník, který používal blokátor reklamy a otevřel takovýto inzerát, tak došlo ke, ke krádeži jeho sešny a útočník měl tedy přístup do jeho schránky. Když to odnotím uči, očima útočníka, tak co se týká nějakých plusů, tak to vidím v tom, tedy, že se jednalo o stored cross-scripting a v tom, že bylo možné na hlavní stránku dopřidávat neomezeně nový a nový inzeráty obsahující cross-site scripting. Ohledně minusu, tak nejvýraznější minus je tedy v tom, že je tam vyžadovaný blokátor reklamy, kdy tedy oběť musela používat nějaký adblock nebo uBlock origin, cokoliv. Bez toho to nefungovalo. Takže za normálních okolností okolností bych zvažoval hodnocení spíše ke kritikál, nebo alespoň high to kritikál, ale omezením na používaný blokátor reklamy v prohlížeči, což, se, což není defaultní nastavení, tak je to za mě high. Pak tu máme tedy Reflected cross Scripting na S-Autu. Tam se jednalo tam na stránce bannerová reklama byl zranitelný parametr click A tedy u každého přihlášeného uživatele, který se jakýmkoliv způsobem dostal na ten daný odkaz, a, tak byla ukradena session. A celý útok probíhal bez žádné další interakce od oběti. Uživatelům, kteří nebyli vůbec přihlášeni, tak se zobrazil přihlašovací formulář. Po vyplnění toho přihlašovacího formuláře tak došlo k přesměrování na tu Reflected Cross-Site Scripting URL a došlo ke krádeži jeho sešny. V ohrožení byli tedy všichni uživatelé, ale především tedy ti přihlášení. Zranitelná stránka fungovala bez omezení ve všech prohlížečích a na všech typech zařízení, jako telefon, tablet, počítač, na všech. <laughs> Hodnocení: tak velký plus je tedy to, že se jednalo o 100% všech přihlášených uživatelů. Nepřihlášení uživatelé byli vyzváni k přihlášení po vyplnění přihlašovacího formuláře, tak došlo opět ke krádeži. Sešný a jediný malý mínus vidím v tom, že uživatel uh, se musel nějakým způsobem dostat na tu danou URL. To znamená, ten útočník ho musel nějakým způsobem přesměrovat na tu úrolu. Uh, Jelikož tedy pouhým tím otevřením odkazu bylo možné získat přístup do uh, bylo možné získat přístup k cizímu e-mailu, kde bylo možné si nechat obnovit heslo k nějaký jiný používaný službě, tak hodnocení vidím high to critical s tím, že spíše to vidím blíže k tomu kritikálu. Tomu Pak tu teda je ještě poslední chyba, zero click session hijacking, kterou teda nebudu teda více nějak zveřejňovat a hodnocení tam tedy bylo kritikálno. Tady je uh, schrannutí chyb před psaním exploitu pro s-auto. A první chyba teda byla, že session, session byla v response body. Pak tedy, že byl reflektovaný cross -site scripting, tedy ten zranitelný parametr click-true na adrese bannerová reklama. Chybějící uh, header content, secu uh, content security policy. Automatické přihlášení uživatele přesměrováním na stránku, tedy že jsem mohlo toho uživatele pouze přesměrovat na, na ten daný odkaz a došlo k automatickému přihlášení. Dalša, další chyba byla v tom, že v té v URL v, v tom přihlášení v parametru return URL bylo možné dosadit libovolnou seznamáckou doménu. A když už se tam dala ta seznamácká doména, tak tam bylo možné vložit i tu, tu adresu s tím cross-scriptingem, tedy tu, tu, ten bod číslo 2. A za pomocí bypassu, pomocí double encodingu bylo možné to tam přímo, přímo vložit. Session hijacking exploit, tak celá ta URL vypadala tady takto. A teď budu popisovat, přímo tu část, kterou po mohl používat útočník. Takhle tedy nějak vypadal můj exploit. Opět prvně byl na začátku schován rám okolo celého banneru, který se zobrazoval. Pak došlo k provedení get requestu na sauto API user selves, včetně cookies. A tím došlo k ověření přihlášeného uživatele, Jestliže byla odpověď 200, tedy že byl přihlášen, tak došlo k vykonání funkce Get Cookies from Response, tedy došlo k provedení get requestu na s-auto, získání Response, včetně cookies. Z cookies se, získalo, se získala pouze sešna a tohle celý, celá ta sešna se odeslala na server útočníka. Jestliže byla odpověď 401, tedy že uživatel byl nepřihlášen, tak já jsem ho přihlásil, uh, jsem ho přesměroval na login.sezn.cz continue a jestliže byl teda uživatel přihlášený k seznam účtů, tak došlo k automatické přihlášení bez nějaké interakce a k přesměrování poté zpět na s-Auto, banerová reklama, což je tedy ten první krok. No, dá se říct, tedy na Talent Stanscript zase znova. Pokud byl nepřihlášený zcela, tak jsem ho tedy přesměroval na ten uh, login Season Continue. A pokud byl tedy nepřihlášený, tak jsem mu zobrazil formulář, for, formulář uh, k přihlášení pokud tam zadal údaje, klikl na přihlásit, tak ho to přesměrovalo opět zpátky sem na ten script, tedy ke korku 1, tedy že znova došlo k ověření, jestli je přihlášený, pokud ano, došlo ke krádeži, ke krádeži sešny. A nyní ukážu, jak celý ten exploit fungoval. Používal jsem tedy Brave, tedy prohlížeč, který blokoval Kuklí z třetích stran, abych ověřil opravdu, že to fungovalo správně. Přihlásil jsem se tedy ke svému účtu, což byl tedy testing account seznamcz A vidíte, že jsem tedy přihlášený. A když jsem klikl na S auto, tak zde vidíte, že jsem přihlášený nebyl. Já už jsem měl připravenou URL, na kterou tedy přejdu. A načítal jsem tam tedy nějaký skript. A ten skript vypadal úplně schodně jako ten, který jsem vysvětloval před chvílí v exploitu. Tedy došlo k nějakému get requestu na, na API, na API self, pokud uživatel byl přihlášený, došlo tedy k dvoustovce, došlo k vykonání funkce get cookies from response a tam jsem získal sešnu, kterou jsem si poslal na svůj server a přesměroval jsem uživatele zpátky na S-Auto. Pokud přihlášený nebyl, což je ten moment v tom Braveu, který přihlášený je, ale není proto S-Auto, tak došlo k přesměrování na Continue, a pak zpátky jsem ho vracel na, na ten skript. V logu šlo vidět, že log je prázdný. Tak já teď jsem nasimuloval, že nějakým způsobem tedy přejdu na, na tu úrolo. Tak ubyla přibližně vteřina. Já jsem přihlášený automaticky stále. A v logu už je i moje DS kuky. <laughs> A když jsem ji teda vzal, skopíroval, tak jsem ověřoval její funkčnost v anonymním okně. A když jsem zde teda vložil tu ukradenou cookie, tak můžete vidět, že jsem se sám na sebe přihlásil bez znalosti hesla. Způsob použití toho exploitu mohlo být uh, takovýto, že oběť, otevřel, uh, oběť, otevřela nějaký důvěrhodný odkaz, který ho přesměroval na S-Auto bannerová reklama. Tam došlo k vykonání kódu, tedy k získání té response, té sešny, tedy to, ty DS cookie a oběť byla zpět přesměrována na nějakou cílovou adresu. V tom, v tom demo jsem ukazoval, že jsem byl přesměrovaný na S auto, útočník mohl přesměrovat na libovolnou adresu. A exploit time přibližně teda jedna vteřina, pokud byl přihlášený uživatel ke svýmu e-mailu. Každý hacker neusiluje pouze o jednorázový přístup do e-mailu, ale ideálně o přístup neomezený. Přesně takhle nad tím přemýšlím i já. Moment, kdy měl útočník dispozici session oběti, tak kromě běžného používání e-mailové schránky byl schopen nastavit tzv. trvalý přístup do účtu oběti. Tohle bylo možné provést skrze nastavení sdílení schránky. Útočník zde mohl uložit svůj seznam e-mail a poté byl schopen se přihlašovat do cizího e-mailu, a to i po vypršení Sešny nebo po změně hesla. Problémem je, že zde není vyžadováno aktuální heslo, a tak zde útočník mohl bez problémů nastavit svůj e-mail. Další komplikací je, že oběti nepřijde žádná notifikace o změně tohoto nastavení. Další možností, jak si mohl hacker zajistit přístup k novým e-mailům po vypršení Sešny, bylo skrze nastavení pravidel. Útočník byl opět schopen uložit svůj e-mail a to bez ověření zadání hesla oběti. Například pravidlem, když každá zpráva pošly v kopii na tady e-mail uh, útočníka, tak se nastaví pravidlo, že budou od oběti přeposlány v kopii všechny nově příchozí e-maily. A v odeslaných tyto e-maily nejsou, nejsou pak vidět, Teď vám ukážu, jak celý útok mohl v reálu probíhat. Tady mám tedy nějaký log, který mi logoval všechny ukradené session. A tohle je testovací účet janveselý 6 který má aktivní dvoufázové ověření. Vidíte tedy, že jsem byl přihlášený k tomu, k tomu danému účtu. A pouze jsem klikl na příspěvek na Facebooku. Došlo k úspěšnému přesměrování a tady vidíte, že u mýho logu došlo k přidání nové DS cookie. Když jsem tedy v incognito Google Chromu dopřidal tu ukradenou kuky. Tak vidíte, že tady byl opravdu funkční a že jsem si přihlásil na toho Honzu veselého. A v tenhle ten moment jsem byl, schopnej, uh, jsem byl schopnej s tou danou e-mailovou schránkou dělat prakticky cokoliv. Cokoliv, co mi umožnilo dělat libovolní akce, kde se nemusel, nemusel zadávat heslo daným účtu. To znamená, já jsem dopřidal svůj další e-mail do sdílení schránky a tím jsem získal neomezený přístup do, do toho jeho e-mailu. když, já se, když jsem se odhlásil, tak tím pádem já jsem vyexpedoval tu, tu cookie, tu sešnu a samozřejmě i mě na straně útočníka to odhlásilo. Ale tím, že já jsem měl přidaný e-mail ve, ve, sdílení schránky, tak když se nyní přihlásím na sebe, tak vidíte, že nemám žádný e-maily, ale když jsem si klikl na svůj profil, tak jsem mohl se překliknout na, na toho, Honzo Veselýho a mohl jsem libovolně pracovat s jeho e-mailovou schránkou. Tohle všechno se stalo na pozadí. Mu stačil pouze jeden klik na ten příspěvek na tom Facebooku. Jeden klik a došlo ke krádeži celého účtu a útočník mohl dělat, prakticky měl neomezený přístup pak k tomu, k tomu danému účtu. Z důvodu závažnosti chyb provedl seznam v lednu tohoto roku smazání všech session všem uživatelům. Tím se sice zamezilo použití ukradené sešny, ale nevyřešilo to post exploitation část. Takže z mý pozice bych doporučil uživatelům si zkontrolovat části jako sdílení schránky, tedy jestli tam v té části není nějaký e-mail, který by tam vůbec neměl co dělat. A to stejně část pravidla. Kdy tedy zkontrolovat, jestli tam není nějaký nastavený pravidlo, kdy odchází nějaká pošta v kopii někomu jinému. Každou z, ze zmíněných zranitelností tak bylo možné dosáhnout krádeže uživatelské sešny a tím získat přístup do e mailové schránky cizího uživatele. Kromě tedy běžného přístupu tak bylo možné získat takzvaný trvalý přístup, a to za pomocí uh, funkce sdílení zkránky, kdy tedy tam uh, nebylo vyžadovaný aktuální heslo. Všechny ty útoky tak probíhaly na pozadí, žádná velká aktivita nebo interakce ze strany uživatele tak nebyla nutná. Maximálně kliknutí na nějaký odkaz, případně pouze prohlížení stránek seznamu. Samotnou tu session tak šlo použít pro služby jako seznam e-mail, seznam profi, pak dále třeba seznam médium, firmy CZ, S-Reality a tak dále. Kromě tedy dvou služeb, a to je s a seznam peněženka. Rád bych ještě poznamenal, že nalézt tyhle zranitelnosti na seznamu nebylo úplně jednoduchý. U jiných webových aplikací tak nacházím závažnější zranitelnosti, řekněme, už za pár hodin, ale u seznamu to bylo jiný. V roce 2020 jsem nad tím strávil poměrně dost volného času. Takhle vypadá nějaká časová osa, kdy tedy 18. ledna jsem ten report odeslal. I hned v ten den došlo k potvrzení přijetí reportu, Následující den došlo k opravě kritických zranitelností a den poté byly opraveny zbylí ty zranitelnosti. Po opravě došlo k osobnímu poděkování, navíc spolupráce a vyplacení odměny ve výši 35 000 korun. Tohle pak je seznam session hijacking tabulka, kterou jsem zmiňoval v minulém videu a nyní jsem mi doplnil o další tři nálezy z tohohle videa. Rád bych jenom tedy dodal, že veškeré tyhle ty session hijacking zranitelnosti tak byly vždy s dopadem persistent email access, tedy že bylo možné dopřidat email útočníka do sdílení schránky a tedy on ten útočník pak měl neomezený přístup do, do toho e-mailu. Děkuji moc za zhlédnutí videa. V popisku budete mít odkaz na článek a mějte se hezky. Ahoj.